Ahoj. Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu, jo, to by šlo. Ahoj, zdravím vás u prvního dílu z Let's Play, z Let's Playe, z Let's Playe, uh, z Let's Playe, z serveru, jaký to je, počkejte. Je to na Game Teamu, Let's Play, je to Let's Play server. Mám ostrý skin. Let's Playe, tady vidíte, tady byla buka, tady ten, Black Flame. Tohle bude vycházet tak hodně krát do týdne. Doufám, že se vám tenhle první díl bude líbit. Hraju na 200 FPS, jak mám docela dobrý komp. No tak nic. Pokud vím, tak mám i ty bloky, jo, mám 3D bloky. Vlastně teď budeme jenom těžit a doufám, že splním aspoň 100 odběratelů a potom to vlastně. Skelíci. Tady na to serveru nikdo není. Nevím, proč tam nikdo chodí. Je to Let's Play server, ale tady má přístup každý, jak nevím, ale je to Let's Play server. Chtěl bych myslím, že je to Craft něco, nevím, jak se to jmenuje. To první video bude mít jenom... To první video bude mít jenom málo minut, že nechci to eventovat. Nevím, co říct. Znám jednoho kámoše, který má nějak 64 odběrů. Je dobrý, docela jo, já vám dám do popisku videa jeho channel. Pět minut to bude mít. Teď budu vlastně jenom těžit v offscreenu, to všechno dotěžím a uvidíme se v dalším díle. Teda doufám, že další díl bude při 5 lajků. Když bude 5 lajků, bude další video. Doufám, že bude hodně lajků. Legeting, aha. Tak vyspíme se. Něco jsem si blbě nastavil, ale... No, mám všechno dobrý.
Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, můžete lajkovat, odebírat a komentovat. A ahoj.